Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme organizaci Šťastný úsměv a povídat si budou s paní Martinou Kolískovou a s její kolegyní Hanou Hlavínovou. Dámy, hezký večer. Hezký večer. Dobrý večer. Šťastný úsměv. Co je to za organizaci? Komu pomáháte? Tak Šťastný úsměv je vlastně neziskovka, dobrovolnická organizace a pomáháme vlastně dětem, které se narodily s rozštěpem. A myslím, že naše činnost úplně nejlíp vystihuje naše motto: pomáháme dětem s rozštěpem projít léčbou s úsměvem. My se vlastně snažíme proto, aby ta doba, kdy to dítě postupuje léčbu, to trvá od narození až do dospělosti, probíhala pro to dítě co nejpohodověji, aby opravdu nezůstalo tomu dítěti žádné šrámy na duši. Když už bude mít teda jizvy na obličeji pravděpodobně, tak aby vlastně psychicky tu léčbu zvládlo co nejlépe. Rozštěp obličeje, jak to vlastně v praxi vypadá? S čím vším se to miminko musí potýkat? Když se miminko s rozštěpem obličeje vlastně narodí a rozštěp je diagnostikován, tak děťátko musí podstoupit samozřejmě všechny operace k uzavření toho rozštěpu. Ty začínají vlastně krátce po jeho narození. Od narození do 3 měsíců se zavírá rozštěp rtu. Později před nástupem řeči kolem 8 měsíce až roku se uzavírá patro a rozštěp čelisti, který bývá také přítomen, ten se uzavírá vlastně mezi 8. až 10. rokem. To jsou primární operace k uzavření vlastně rozštěpu, ale to je jenom chirurgie. Tak já bych k tomu jenom chtěla doplnit, že vlastně ten název rozštěp je trochu zavádějící, protože ono to evokuje, že vlastně to rozdělilo, rozštěpilo, ale ta etiologie toho té choroby je vlastně v tom, že vlastně ta čelist nebo ret nedovyvinuli. Takže tam není, že by se něco rozdělilo, ale ono to nesrostlo. Takže ta léčba je vlastně o tom, aby se doplnili ty chybějící tkáně. K tomu, co vlastně všechno to miminko musí podstoupit, se ještě v průběhu dnešního povídání určitě dostaneme. Jak rozštěp vlastně vzniká? Kdy vzniká? Vzniká v prvním trimestru těhotenství, vlastně úplně v počátku, mezi 6. až 12. týdnem. Vlastně tkáně obličeje se spojují, takže v podstatě všichni jsme prošli jak kdyby rozštěpem obličeje. Tkáně se začnou spojovat, vlastně ret zprava zleva se spojuje a když tomu spojení nedojde, nesroste, tak vlastně vznikne ten rozštěp. A to se mi týká čelisti i patra. Já jsem se dočetla, že 20% je dědičná záležitost, ostatní potom už je na osudu nebo na přírodě. Ano, z výzkumu a statistik jasně vyplývá, že u 20 pacientů jde častě o genetickou záležitost. U těch 60 až 70% jsou vlastně nově vzniklé případy v průběhu toho počátku těhotenství a u těch 10 až 20% je to kombinace obojího genetiky a nějakého vnějšího faktoru. Ty vnější faktory určitě jsou třeba teploty, vysoká horečka v těhotenství. Může to být nějaká virová onemocnění, chřipka? Vlastně hovoří se o nějakých takových těch 3-4 základních oblastech. První bývá většinou nějaké infekční onemocnění, jako jak kolegyně zmínila, chřipka, bakteriální nákazy, zardinky. Pak to jsou třeba fyzikální vlivy, ionizující záření, třeba rentgen, nějaké chemické látky, většinou léky, může to být ale i alkohol, nedostatek nebo naopak nadbytek vitaminů, když je nadbytek vitaminu A, tak to může také způsobovat rozštěpy, nedostatek kyseliny listové, může to být i průmyslová hnojiva, pesticidy, herbicidy, insekticidy, organická rozpouštědla, to je třeba práce v chemickém průmyslu, ve zdravotnictví a může to být třeba i věk matky, špatně léčený diabetes mellitus 2. stupně, obezita matky a podobně. Vždycky tam musí působit určitě více těch vlivů najednou. Není to jenom o jednom vlivu, ale těch vlivů se prostě musí sejít více. Rozhodně neříkáme, že když někdo kouří, tak se musí narodit dítě s rozštěpem. Takhle to není. Takhle jednoduché to není. Děkuju za uklidnění, protože těch výčtů je vlastně docela hodně, co to způsobuje. Když ta maminka nemá vlastně ten dědičný předpoklad, nebo ona to neví, že má v sobě ten případný gen, který by to mohl způsobit, když jde na ultrazvuk, je vlastně ten rozštěp
možný identifikovat už třeba během těhotenství, nebo se určitě to dozví až po porodu? Určitě se to dá zjistit během těhotenství, vlastně po tom prvním trimestru na vyšetření už lze roštěp poznat při tom cíleném vyšetření, ale většinou se na to přijde až tak v tom 18. až 20. týdnu, že vlastně na ultrazvuku je vidět ten roštěp při screeningu hlavičky. Obrací se na vás třeba maminky, které vlastně přišly na to, že čekají miminko s roštěpem a vlastně řeší s vámi, co určitě mají dělat, jestli třeba jít, nedej bože, na potrat, nebo jak to vlastně potom porodu bude, co ho to dítě všechno musí absolvovat. Určitě se nás maminky obrací velice často, protože těch informací samozřejmě se dá získat hodně, ale oni chtějí hlavně mluvit s někým, kdo má stejnou zkušenost. Takže určitě se obracejí. Jít na potrat nebo ne, když prenatální centrum mamince nabídne potrat, je na jejím rozhodnutí, zdali ho zvolí nebo ne. Ale z mého pohledu vlastně zjištěný roštěp neznamená automaticky jít na potrat, ale spíše takové doporučení dalšímu vyšetření, jestli není vázaná jiná vážnější vada. Vaše dcera má roštěp? Ano. Vy sama máte roštěp a vaše děti mají, jestli jsem pochopila? Jedna dcera, já mám 3 děti, toho prostřední dítě má roštěp a my máme roštěp už v rodině, takže já nejsem první. Takže vy jste věděla, že to riziko tady je? Já jsem o tom věděla, snažila jsem se samozřejmě preventivně získávat informace, dělat všechno pro to, aby se to nestalo, a přesto jsme tomu nezabránili. Já třeba, když jsem očekávala dceru, tak jsme jakoby hodně v rodině sázeli právě na rozvoj genetiky, protože už v 70. letech se v Roštěpovém centru v Praze na Vinohradech založila genetická poradna. Nicméně ani za těch 20-30 let se velký vývoj v téhle oblasti nepodařilo jakoby udělat. Bylo mi řečeno, že se dělaly dlouhodobé 10-leté studie a závěr bylo, že roštěp se dělá, co chce. Takže bohužel. Opravdu ani nepodaří zjistit, co ten roštěp způsobil. Jako samozřejmě taková ta doporučení dodržovat zdravou životosprávu, zvýšený příjem kyseliny listové, vitaminu B, C, zinku a podobně, tak samozřejmě to jsou obecná doporučení, které platí pro každou těhotnou. Takže bohužel zatím nevíme. Je vlastně ta primární prevence tady zatím není primární, protože není objasněna vlastně ta etiologie, ten vznik toho roštěpu. Děkuju pěkně. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplauze. Dneska si představujeme organizaci Šťastný úsměv. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplauze. Dneska si představujeme organizaci Šťastný úsměv a povídám si s paní Martinou Kolískovou a s paní Hanou Hlavínovou. Dámy, kolik dětí s roštěpem se v České republice ročně rodí? Tak v České republice se narodí zhruba 150 až 180 dětí s roštěpem vlastně každý rok. Momentálně to trošinku klesá, protože právě díky prenatální diagnostice chodí některé maminky na potrat. Já jsem se dívala na spoustu vašich dokumentů, které máte na webových stránkách, ke kterým se ještě během povídání určitě dostaneme. Ty videa ve mně vzbuzovaly úzkost, když jsem viděla ty malá miminka, jak se rodí s tím roštěpem. Tak první, co mě napadlo, jestli je to bolí. Já už teď vím, že nebolí, protože jsem si to nastudovala, ale posluchač ani divák to neví, tak je to bolestivé? Co se týká těch miminek, když se narodí s roštěpem, tak to bolestivé není. Ale to, co samozřejmě je bolestivé, tak jsou ty invazivní zákroky, operace. To samozřejmě je, nicméně ty děti dostávají léky proti bolesti.
dál, co je velmi náročnější a vyžaduje velkou spolupráci ze strany toho dítěte, pak už, tak je ortodoncie. To opravdu tam se hodně vlastně tlačí na ty zuby a je potřeba dostat do toho správného oblouku. Nejde jenom o zuby, jde i o vlastně růst čelisti, podporu růstu čelisti. A to, co ještě pak může být, tak je jakoby bolestivé, tak pokud špatně funguje ostachová trubice, tak jakoby často ty děti trpí na záněty středu uší, tak to taky bývá bolestivé. Ale jinak musím říct, že děti, které procházejí tou léčbou, tak bývají často velmi statečné a myslím si, že řada z nich se na tu bolest jakoby zvyká a myslím si, že i mají, že řada z nich má ten práh bolesti někde trochu jinde než běžná populace. Asi je pak nerozhodí obyčejná migréna v uvozovkách. Tak. Chci se zeptat, ten proces, to jsou plastické operace, to je zubař, nebo ty, se omlouvám, to nebudu vyslovovat, to je náročný. Tak vlastně, to jsou vlastně dva druhy lékařství, které jsou poměrně finančně nákladné. Jak je to vlastně s hrazením těch plastických operací? No, operace, a toho? Všechny operace mají děti s rozštěpem hrazené. Vlastně veškerou léčbu. Jediné, co si platí, tak jsou vlastně částečně rovnátka. Na ty se přispívá a potom na případné zubní náhrady a podobně. Ale léčba jako samotná je vlastně hrazená. Jak dlouhý je to proces? Od kolika měsíců až do kolika let trvá? Je to hodně dlouhý proces, vlastně léčba začíná v podstatě po narození dítěte a končí v dospělosti a bohužel teda někdy musí pokračovat i díl, protože ne všechno se podaří, anebo se zhorší stav. Takže potřeba zase něco poopravit. Vy jste mi v pauze říkala, že vlastně vaše dcera už je téměř dospělá a vlastně pořád neustále probíhá ten proces. Léčba u ní ještě neskončila, protože podstupuje stále ortodontickou léčbu a momentálně se připravuje vlastně na svoji takovou poslední základní operaci, protože má opačný skus, tak vlastně bude předsunovat horní čelist, to je taková trochu náročnější operace, tak kterou se právě chystá, tak opravdu, i když děti mají ten práh bolesti trochu jinde, tak se tak má obavy samozřejmě, pochopitelně. Je to mladá, krásná slečna, bojí se, jak to dopadne. Teď to chci říct, že vlastně je to dívka na rozpuku před prahem dospělosti. Jak ji vnímá třeba okolí, nebo jak psychicky snáší to, že je vlastně v obličeji jiná než ostatní? Já si myslím, že právě díky šťastnému úsměvu to zvládá dobře. A myslím si, že okolí bez problémů, že nemá žádné problémy. Pojďme k vaší organizaci. Co přesně vlastně ve šťastném úsměvu všechno děláte? Tak vlastně ta primární potřeba vznikla podat informace. Takže vlastně ta největší část těch našich aktivit je vydávání odborné nebo vlastně ne odborných, ale vlastně podat informace rodičům. Rodičům, aby tak. Aby věděli, jak léčba takže bude probíhat. Předat vlastně ty odborné informace do běžného jazyka a vlastně připravit ty rodiče na ten maraton, co je vlastně čeká s těma rozštěpovýma dětma. Pak rodič je vlastně součástí celého rozštěpového týmu. Bez toho rodiče by to opravdu nešlo. Rodič se musí s dítětem učit mluvit, musí sledovat, jestli nosí poctivě rovnátka a prostě mu pomáhat. Není to jenom o těch lékařích, ale je to i na rodičích. Proto je potřeba, aby rodiče byli dobře informovaní. Pak je to samozřejmě sdílení toho problému. My vlastně další taková velká aktivita je vizobické setkání nebo přátelské setkání rodin dětí s rozštěpem a to, že je to teda primárně děláno pro děti, kde mají jakoby program připravený formou různých her a bojovek a soutěží, tak samozřejmě i tam zveme i odborníky z rozštěpových center, kde vlastně v neformálním prostředí mají rodiče možnost se doptat na ty věci, na které během té běžné jakoby léčby v tom výkonovém zdravotnictví nebývá čas. Takže tohle to je velmi přínosné a pak samozřejmě je to, že se tam setkáváme a že vzájemně se jakoby sledujeme nebo potkáváme a sdílíme ty
ty vlastně věci, kterým čelíme a že víme, že v tom nejsme sami. To je hrozně důležité, protože... Ta podpora je určitě důležitá, vzájemná podpora mezi sebou. A... Minimálně určitě pro maminky, které s tím nemají žádnou zkušenost, ano, a jsou vyděšený a nevědí, co je čeká, tak proto určitě jste tady asi hlavně důležitý. Přesně tak. Vy ale pořádáte také přátelská setkání. To je ono, ano. Ano, to jste to právě ano zmínili. Tak kde se ty setkání konají a jak často? Máme ho jednou za rok, vždycky v druhé polovině září. Bývá to většinou prodloužený víkend, pátek, sobota, neděle. A jak už jsem říkala, ten program primárně zaměřený na děti a... I pro rodiče. Já bych řekla třeba naši další hrozně důležitou aktivitu, kterou vnímám jako takový krásnou věc, která se nám podařila díky spolupráci s Roštěpovými centry. Vlastně předáváme rodičům takový balíček prvního přivítání. Je v něm právě náš lipíček, pak jsou tam vlastně všechny naše publikace, to je knížka vlastně pro malé děti, potom pro předškoláčky, školáky a hlavně ten průvodce tou léčbou, kde se rodiče dozví. A pak máme báječnou publikaci Od Roštěpu k úsměvu, na kterou navazuje naše výstava fotografií fotografky Lenky Hatašové. Takže vlastně rodiče, když přijdou s miminkem na první operaci rtu, tak tyhle všechny věci už od nás dostanou. Ještě k tomu máme bodíčko vlastně pro to miminko připravený a nějaký náramek takovéhle drobnosti. Určitě máme na to velice pěknou zpětnou vazbu od rodičů. Věřím, děkuju. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Šťastný úsměv. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Šťastný úsměv a povídám se s paní Martinou Kolískovou a s její kolegyní paní Hanou Hlavínovou. Dámy, s čím vším se takové miminko, dítě nebo už dospělý člověk, který má roštěp, musí potýkat, co mu dělá největší problémy? Tak já bych začala vlastně tím miminkem, takže takové miminko narodí, tak pokud se, ono vlastně záleží na rozsahu toho roštěpu. Pokud se bavíme o roštěpu rtu, tak to je v podstatě kosmetická záležitost, která je lehce řešitelná, dá se velice dobře a rychle rehabilitovat. Nicméně, jakmile je zasažen vnitřek, to znamená čely, patro, tvrdé, měkké, tak tady už se vlastně bavíme o tom, že jsou narušeny vlastně veškeré ty funkce dutiny ústní. A když se nad tím zamyslíme, tak samozřejmě u miminka je problém kojení, protože nedokáže tím, že vlastně chybí část toho patra, tak nedokáže vytvořit dostatečný podtlak, aby vlastně mohlo sát od maminky mléko. Takže to je první takový problém, s kterým se roštěpový pacient potýká. Pak postupem jakoby věku, tak dochází, nebo další problém je dýchání. Dýchání, které vlastně díky tomu, že není, pokud je tam ten roštěp toho patra, není oddělená dostatečně dutina nosní od dutiny ústní, tak často dochází k tomu, že vlastně pro ty děti je jednoduché dýchat pusou. Takže často ono to pak i kolikrát jakoby zůstává do dospělosti, tak můžete všimnout, že ty děti mají jakoby povolenou spodní čelist a dýchají takto, pokud tam nedojde ta správné. Není to u všech dětí, ale pokud by tam neprobíhala logopedická péče. Při správné logopedické péči se tohle potom nestává. Tak. Proto takto péči je. Dál může být i problém s polikáním, protože vlastně díky tady tomu špatnému návyku může dojít jakoby ke špatné poloze jazyka. Ty děti, jakoby, když nemají o co se jakoby opřít, tak ten jazyk zůstává dole. A celkově vlastně ta funkce toho patrohltanového u záběru pak může být narušena. Samozřejmě tam vliv hraje i to měkké patro, pokud je zkrácené nebo špatně jakoby zjedvené.
ta funkce se nepodaří správně zrehabilitovat, tak to samozřejmě má pak vliv i na tvorbu hlasu a řeči. U mě můžete slyšet, že to není úplně ideální, ten zvuk, ta nosovost tam určitá je. A dál, co se týká jakoby toho vnitřku, tak jakoby v oblasti té dutiny ústní vzadu je taková trubice, která propojuje vnitřní středu uší a dutinu ústní. A když dojde k tomu rozštěpu toho patra, tak oni se tam nesprávně vyvinou ty svaly. Ne vždycky se to podaří tou plastickou operací jakoby funkčnit a bývá tam problém právě záněty středu uší, protože tou takovou průbicí se tam natahuje taková ta vlhkost, co bývá v dutině ústní. Takže s tím pak vznikají další dlouhodobé a někde až chronické problémy ze záněty středu uší, které přicházejí vlastně jakoby z té přechodné nedoslýchavosti až jakoby chronickou. Dál, pokud se nepodaří správně to dýchání, tak jenom tím, že dýcháte pusou a máte dlouho otevřenou pusu, tak nedostatečně sliníte. To má pak vliv i na kazivou zubů. Tam na to může mít vliv i vlastně rovnátka a tady tyhle věci, tak to taky způsobuje problémy. Dál problémem může být obrácený vkus, protože to většinou bývá hodně právě u těch rozštěpů patra, kdy bývá zasažená ta čelist a ona se většinou nevyvíjí správně, takže bývá předsunutá ta spodní. To se řeší právě ortodonticky většinou a když nemáte správný vkus, tak může být problém s kousáním, protože ty zuby musí být na sobě. No a samozřejmě, pokud se jedná o rozštěp obliče, rozštěp rtů, tak ona je to vlastně viditelná vada. Takže to má vliv i jak na tu verbální, tak i neverbální komunikaci. Takže a sociální. Ano, s tím pak samozřejmě na to pak navazuje, pokud samozřejmě jakoby nepodaří to správně podchytit, ta rodina na to není připravená, to dítě se necítí úplně dobře, jakoby přijato, tak tam pak se můžou rozjet takový ty, říká se tomu, maladaptivní schémata, je jakoby špatná schémata a je tam prostě ta sociální adaptace může být zhoršená, takže může mít pak dětko problémy i v kolektivu a tak. Ale já jsem teda tohleto úplně nechtěla zmiňovat, to jsou všechno věci, které jsou řešitelné a s kterými lze pracovat a myslím si, že i tohleto jakoby nepřímo se snažíme tou naší aktivitou tady těmhletěm věcem zabraňovat. Ono už stačí jenom to, že to sdílíte a že víte, že na to nejste sám. A já jenom té své vlastní zkušenosti, tak já si pamatuju, že pro moji generaci to ještě bývalo velké tabu a nedokázali jsme tady o těch věcech se vůbec bavit se spolužákem, který měl třeba obdobný problém. Chtěla jsem se na to zeptat, protože jste, nechci říct starší ročník, ale přeci jenom jsou, je to pár let už a ten rozštěp asi v té době, kdy vy jste byla mladá a řešilo se to, tak vlastně to bylo fakt ještě v plenkách. Já bych úplně neřekla v plenkách. Vlastně Česká republika tady v tomhletom je na velmi dobré úrovni, co se týká léčby rozštěpů. Vlastně obor plastické chirurgie vznikl za první republiky. Zakladatelem byl vlastně pan profesor Burian, který prosadil plastickou chirurgii jako samostatný obor a už tenkrát za té první republiky se věnoval vlastně rozštěpové problematice. Takže ta historie a ty zkušenosti tady v České republice jsou opravdu bohaté. Nicméně to, čemu jsem moc nevěnovala pozornost, byly právě tady tyhle ty psychosociální aspekty. A to bylo dané ale i tou dobou. Musím se uvědomit, že do socialistické společnosti
společnosti se lidi s různýma vadama, handicapama moc nehodili. Já vím, já jsem v té době žila. Budeme končit. Mám poslední dvě otázky. Jaké jsou největší mýty, co se týká rozštěpu? A poprosím stručně. Tak já jsem zmínila to, že rozštěp není tabu. A to, co dál, co hodně lidem jakoby připomíná nebo připadá, tak že rozštěp znamená snížená inteligence, tak to bychom chtěli říct, že to není pravda. Izolované rozštěpy se nepojí s mentálním postižením. Spíše o rozštěpech se vlastně v dřívější době prostě nemluvilo, že jak kdyby to neexistovalo. A pak se na toho člověka dívali jako takovým despektem, takovým pohledem, jako co mu asi je, proč třeba hůř mluví, co to má způsob. Takže tohle se postupně daří odbourávat. Tak, řada lidí si myslí, že jde o těžký úraz. Dál čeho se obávají rodiče, když se dozvědí, že mají očekávat děcko s rozštěpem, tak mají strach, aby se zařadilo do společnosti, aby našlo adekvátní zaměstnání, aby se našlo partnera a podobně. A to myslíme, že není třeba tady těch věcí úplně obávat. Já myslím, že funguje všechno tak, jak má. Šťastný úsměv, je to umrá pomocen. Ano, přesně tak. Ještě poslední moje otázka, protože už musíme opravdu končit. Kde posluchači, diváci najdou bližší informace a jak vám mohou přispět, pomoci? My máme webové stránky Šťastný úsměv a také jsme samozřejmě na Facebooku. Pod názvem Šťastný úsměv nás určitě najdou. Teď připravujeme třeba kalendář a za každý příspěvek na něj budeme rádi. Hledáme příspěvky na ta naše přátelská setkání, na tyhle lvíčky, lipíčky, na všechny publikace, aby jsme dětem mohli dávat. A máme samozřejmě transparentní účet, jednak sbírkový a jednak běžný. Sociální sítě? Sociální sítě právě Facebook a Instagram samozřejmě. Super, děkuji moc. Děkuji, že jste přijali pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Děkuji. Témat je mnoho, mohli bychom si povídat ještě další hodinu, ale bohužel nemůžeme. Děkuju, přeju vám hodně štěstí s organizací, ať se vám daří a ať přinášíte co nejvíce šťastných úsměvů. Děkujeme. Milí posluchači, dnešní pořad Neziskovky končí, ale nebojte se, příští týden se na vás opět těším ve 20 hodin na vlnách Rádia Applaus. Neziskovky.